Ahoj, já vás zdravím na poslední hodině tohoto semestru. V tomto semestru jsme si povídali něco o epizodických postavách. V předchozích hodinách byly epizodické postavy většinou vůči hrdinovi neutrální nebo dokonce přátelské. Dneska se podíváme na situaci, kdy jsou epizodické postavy vůči hrdinovi vyloženě z nějakého důvodu nepřátelské. Ne náhodou jsme tuto hodinu sami pro sebe pracovně nazvali Dungeon. Skutečně to bude tak trochu připomínat tu počítačovou hru, kde procházíte tunelem a ze všech stran na vás vyskakují nepřátelé. Vaším úkolem tentokrát bude skutečně pomocí těch epizodických postav vybudovat ten pocit napětí a tísně, představit čtenáři skutečně nepřátelské prostředí. Tak pojďme na to. V následujícím úkolu budete mít zadáno prostředí. Po tomto prostředí se bude pohybovat váš hrdina a toto prostředí k němu bude nepřátelské. Zároveň se zde budou vyskytovat epizodické postavy, které jsou pro toto prostředí typické. Přístav ve městě otrokářů. Vaším hrdinou zde bude uprchlý otrok, který se snaží proplížit se okolo stráží a ukrýt se na lodi. Nepřáteli budou stráže, námořníci, počestní měšťané a ostatní otroci, kteří se bojí trestu. Utajená vojenská laboratoř. Zde bude vaším hlavním hrdinou tajný agent, který hodlá nenápadně poškodit prototyp nejnovější zbraně. Jeho nepřáteli budou vojenské stráže, výzkumní pracovníci a úřednický personál. Opuštěné depo plné parních lokomotiv. Zde bude hlavním hrdinou sběrač šrotu, který pátrá po součástkách ze vzácných kovů. Jeho nepřáteli budou hlídkující automatony, ostatní zlodí a sběrači, skupina četníků, která pronásleduje uniklého zločince. Počítáme s tím, že to budete zpracovat jako steampunk. Pokud si chcete napsat historickou povídku z průmyslové revoluce, tak můžete škrtnout automatony. Zanedbaný skleník. A opět tu máme zvířátko. Hlavním hrdinou bude housenka, která se snaží uniknout ven do zahrady. Jejími nepřáteli budou masožravé kytky, žáby a obří pavouci. Další věci domyslete podle sebe. A ještě jedno zvířátko v prokletém šapito. Hlavním hrdinou je tentokrát sluně, které se snaží uprchnout z hororového cirkusu. Jeho nepřáteli budou maniakální klauni, hladoví lvy, zlomyslná smečka cvičených pudlů a blouznící publikum. Vražda nomádského náčelníka. Zde bude ústřední postavou vrah, který chce zabít nomádského náčelníka na jeho vlastní svatbě. Nepřáteli mu budou náčelníkova družina, sluhové a opilí svatebčané. Tak a jedna odlehčenější s názvem Hrdličky. Dvojice zamilovaných středoškoláků hledá klidný kout, kam by se mohli ukrýt a věnovat se jeden druhému. Jejich nepřáteli budou učitelé, uklízečky a školník a bonzující spolužáci. Magická pekárna. Hlavním hrdinou je oživlý perníček, který chce pomstít své snědené bratry. Jeho nepřáteli budou pekař a jeho pomocníci, hladové krysy, agresivní makovec, nafoukané koblihy a žluklé věnečky. Zatopený vrak. Trosečník objeví zatopený vrak a rozhodne se ho prozkoumat kvůli zásobám. Jeho nepřáteli budou agresivní barakody, žralok uvízlý v podpalubí, záludná muréna a jedovaté sasanky. Bylo nás 5. Skupina dětí hledá v kanalizaci ztraceného kamaráda. Jejich nepřáteli budou opilí bezdomovci, zaměstnanci telekomunikací, městští strážníci a krokodýly uniklí z metra. Rala Forkt. Odvážná archeoložka pátrá po pokladech v etruské hrobce. Jejími nepřáteli budou terakotoví golemové, minotaur, jedovatí hadi a štíři, no a potom konkurenční archeologové. Důl na Marsu.
Zavalený údržbář se snaží uniknout z automatizovaného důlního komplexu. Jeho nepřáteli budou těžební kombajny řízené umělou inteligencí, automatizované důlní vlaky a zlovolní marťanští sabotéři. Tak, to by bylo všechno nejenom pro dnešní dílny, ale i pro celý tento semestr. Své povídky mi buď můžete přečíst na literárních dílnách online, nová data vypíšu během léta, nebo mi je můžete poslat mailem. Moji mailovou adresu najdete v popisku u videa. Pokud mě budete chtít podpořit, můžete si pořídit buď Pláče mého boha, moji epickou fantasy odehrávající se ve světě podmoří, anebo si koupit antologii Jiný kraj. S tím se s vámi loučím, mějte se krásně, pište a ahoj.